Co čumíš? tak co? Postavíme Supersport! OK. Bude to mít metr deset na výšku. OK. Motor bude uprostřed. OK. Vůbec to nebude mít dveře. Bude se otevírat celý předek. Takhle. OK pohon na zadek. OK. A nechybí ti ještě něco? Co by mělo chybět? Já nevím. Co třeba, co tam dáme za motor? Dáme tam jedenáctistovku, která bude dělat 74 koní a 87 Nm. Cože? Český supersport, který se stal filmovou hvězdou. To zní až neuvěřitelně. Nepamatujete si český supersport, který by byl filmovou jezdou. A to možná dává smysl, protože tenhle český supersport nebyl velkou filmovou jezdou a stejně jako všechny ostatní prototypy ze 70. let skončil v muzeu mladý Boleslavy. Dneska se budeme bavit o Škodě 110 Supersport, nebo o Škodě 724, a nebo o Ferrat Vampire RSR. Všechno jedno auto. A tím jedním autem se bavíme reálně o jednom autě, protože přestože to bylo absolutně neuvěřitelný, nadčasový, tak to úplně nevyšlo. Celý příběh toho neuvěřitelného konceptu začal v roce 1969, kdy Pražský jaro a částečně uvolněná politická situace, která dovolila, aby blázni do aut, inženýři, designéři a všichni, co si chtěli vybít svoji kreativitu, si jí mohli reálně vybít. Vývoj Škody 110 Supersport začal, jak už jsem říkal, v roce 1969 a její odtajnění bylo v roce 1971 na Rally Vltava. Mám pocit, že kluci čekali mnohem lepší přivítání. A ze strany veřejnosti to nebylo úplně dehberoucí auto, přestože zpětně se na to koukáme, že to bylo absolutně neuvěřitelné. První věc, která vás u názvu Supersport napadne, je, že tam bude sakra velký motor. V8, V12. Jenže ne. Tady byl čtyřválec, řadový čtyřválec, sice ze závodní Škody 110, ale pořád i s dvěma vébrama dělal 74 koní a 87 Nm. Mm. V té době to nebylo tak špatný jako dneska. Ale asi bys si neřekl, fíha, super sport, tohle je, tohle je ta cesta. Za deset let potom se objevil Golf GTI první generace, který měl 110 koní a vážil ještě o něco méně než náš český supersport. Jenom proto, aby jsme si to dali do kontextu. V roce 1971 to ale pořád bylo kus inženýrského umu. Vepředu jste našli vyklápěcí světelnou rampu, kde bylo šest světel. Prostě, když máš rád vyklápěcí světla a dvě ti rozhodně nestačí. Rozhodně zajímavá myšlenka. Další zajímavou myšlenkou bylo, že tam nebyly dveře. Celá příď se vyklápěla. což je zase extrémně cool. Hlavně kvůli bezpečnosti, protože tam máte celou oblouk, takže když byste to dělali na střechu, tak je to super bezpečný. Ale když nemáte vokinka, tak se blbě větrá. Což byl jeden z problémů, který vyřešil tím, že tam pak byly posuvné části. Zadní část se otevírala stejným způsobem. Celá se odklopila. A ta šílená čtyřválcová řadová brutalita s tím výkonem 74 koní byla za sedadlama řidiče a spolujezdce. Co je zajímavé, že oba dva v podstatě seděli na nádrži. Což v té době, když si řeknete, jak asi fungovala bezpečnost, není úplně něco, co byste chtěli. Sedět na 70 litrech paliva. Co je zajímavé je, že vepředu bylo 350 litrů zavazadlového prostoru, což vůbec není špatný ani na dnešní poměry. Rozhodně dnešní supersporty mají mnohem, mnohem méně zavazadlového prostoru. Místo v té době klasických ocelových nebo hliníkových plechů nechali borci vyrobit laminátové panely, které byly v těch nejdůležitějších místech vystužený kovovými Díky tomu, díky tomu ušetřili něco málo na váze. A když už se bavíme o váze, tak tenhle kousek vážil 890 kg, což na tuhle dobu není vůbec, ale vůbec špatný. Proto, aby se naše 74-koňová bestie dala do auta dát a motor mohl být uprostřed tam, kde měl být, bylo potřeba si pohrát s diferenciálem. S čím si nebylo potřeba pohrát je s převodovkou, která byla čtyřstupňová manuální v podstatě převzatá ze Škodovky 110L. Na dlouhý, ale hodně dlouhý rovince jste se byli schopni dosat až na 180 km za hodinu a z nuly na 100 jste zrychlovali a z... na dlouhý, ale do dlouhý rovince jste byli schopni se dostat na 100 80 km za hodinu. A z nuly na 100 jste zrychlovali za 15,3 sekundy. Takže abyste se dostali na maximálku, tak to doopravdy chtělo dlouhou rovinku. Jak jsem říkal, auto vážilo 900 kg. A mělo neideální rozložení váhy 46 k vůči zádi. Ale když jste si dopředu sedli dva a dali jste tam ještě 50 kg zavazadlo, tak jste se dostali k téměř ideálnímu rozložení váhy 49 k ve chvíli, kdy se testovalo, tak se tam dokonce dávala větší 1150 z okruhových speciálů, díky který z toho dokázali vymáčknout celých 107 koní. A tak zrychlení bylo trochu lepší, ale hlavně byli schopni se na rovince dostat přes 200 km za hodinu. Díky tomu, že auto nebylo v první řadě vůbec pozitivně přijatý a s nastupující normalizací šel sen o českém supersportu, škodě 110 supersport, v podstatě do háje. V roce 1973 si střihnul malinkou roličku, v roce 1977 byl dokonce vidět v českém filmu Zítra vstanu a opařím se čajem a teprve v dalším desetiletí se dostal do svého trháku. Totiž přesně 10 let po svém debutu se stal Hlavním hrdinou nebo záporákem filmu Upír Sferatu. Už nevypadala tak, jak vypadala. Původně byla bílá, elegantní a taková hladká. Upíru Sferatu dostala obří světelnou rampu dopředu a dozadu obrovský křídlo. Celá dostala černý celolak s červenými elegantníma pruhama. A to je pravděpodobně to auto, který si vybavíte, když se řekne Škoda 110 Super Sport původní bílou už si moc lidí nepamatuje a moc lidí vůbec neví, že existovala. Dostala bbs kola, což je dost neuvěřitelný, že v roce 1981 byl někdo schopný dotáhnout bbs a ztratila svůj originální název. Od té doby je známá jako Ferrat Vampire RSR. Škoda 110 Supersport byl dalším českým snem dobít svět. Vznikla, protože to prostě šlo a protože v Česku bylo spoustu lidí, kteří chtěli udělat něco výjimečného. Akorát je blbý, že v téhle době udělat něco výjimečného bylo absolutně nereálné. A s tím, že nebyla ani pozitivně přijatá, byl její osud spečetěn. Upřímně, na první pohled je to neuvěřitelně hustý auto. Jakože, ty vole, jako vypadá to skvěle. Koncepčně je to wow. Má metr 10 centiáků na vejšku. Atributy super supersportu, těžištění nízko jak prase. A kdyby, kdyby se do toho dala ta jedna šestka, tak to mohlo být neuvěřitelný auto. Mohlo to být auto na úrovni Lotus Elise. Ale bohužel, bohužel to nevyšlo. A tak se dochoval jeden exemplář, který je v muzeu. A to je jediný místo, kde uvidíte malý český sen, který neskončil tak, jak měl skončit. Je to neuvěřitelná škoda. Představte si, že mezi českýma legendama by byla ještě táhle černá nebo původně bílá šílenost. Co na Škodu 110 Supersport říkáš ty? Může si to vůbec říkat Supersport? Nebo by to se 74 koněma měl být Škoda 110 možná sport? Napiš do komentů. a nezapomeň klikni na tlačítko odebírat.